This is Mambo number 5. Drahocené výrobky, na které jsme neměli žádné skříně, stály vyrovnané na stolech a lavicích. Ze všech stran jsme všeho viděli jejich slabě světelkující obrysy a tyto třpitivé bablesky nás pokaždé znovu očarovaly a dojaly. Měli jsme pocit. Že ta modrá záře vysílá signály, že nastává nová doba. To modré světlo znamenalo budoucnost. Nové století, jako by se otevírala brána do nového záhadného světa. To je kniha obrázek. Jako obvykle. Dobře, a tobě? Vždycky jsem měl bolesti. Angina pectoris. To je kniha otázka. Jako obvykle. Já jsem se o to pokusil. Tím se nezesměšnil. Já se taky nezesměšnil. Marie, nebojím se. Možná bys měl. Co myslíš, že blážíš? O tom, jak si je převádl před policistou. Hysteričky. Nebojím se!